než se připraví, tak v rámci skladba, která původně se jmenovala Jehra, jmenovala se Gage in a Beer a byla provedena na vernisáži Ládi Sikory. Je tady Láďa ještě? Šel si propival. No, ne, to je dobře. A pro tuto příležitost a ještě pro jiné příležitosti tato skladba byla upravená trochu jinak, v podstatě je podobná, akorát až nastoupí sbor, tak neprovádí síkoří zpívání, transformované opravdu, ale je to Handlovo Haleluja Mesiáše. A je to pouze to Haleluja natažený na 5 minut. Pokud máte pocit, že je to divný, tak nehledejte Haleluja, hledejte Čamka. Ty jsi to řek. Takže asi tak, všichni se připravte tady. Raz. Zbor. Protože jsme to dělali jenom jednou, a ne se všema. Třeba Jindra vůbec sami nedělal. Po čtyřech minutách vám Karel ukáže, takže Karel musíš ale na ně, aby na tebe viděli. Takže až vám skočí ta nahrávka, sundáte si sluchátka, abyste slyšeli, aby na to nedopadlo jako na zkoušce. Veřejná zkouška.